Tohle jsou díry. Nuk, papírová mapa, jak už jsme říkali. A je to tam. A už se bude pušovat se nebo tady, ale zatím Efron drží a pěkný double. Petra zabíjí Devyho, Snakes ještě zabíjí teďka Zira, Snakes double kill. A Efron, dámy a pánové, pravděpodobně máme hotovo. Pravděpodobně je vymalováno, je to tak. První mapa míří do Devyho tábora. Podle mě to Devil jako musí doma hrát pravidelně. Protože to, co on tady dává, no, podívej se na něj. Podívej se, co vysel to hlava většinou. Zepa tak těž trefuje. To bude teď aktuálně velká závora právě pro Petráše. A je to kdo jiný než Devil, který uzavírá tuhle mapu. Teď opět situace 2v2. A tohle bude hodně důležitý souboj. Nakonec ho vítězí Snakes. No a poslední Johan s 8 životy. No je blízko tomu, aby klidně umřela. Podívejte se, Johan to vysune, ale to Snakes. Devy bude rushovat Bčkový side, na to musí být připravený Zero, který zatím schovává minimálně svoji pozičku a to stačí. Zero mu pomáhá, stejně jako druhý Zero. Asi se dočkají, Marku. Asi se dočkají, 16-13, dámy a pánové, je to tam, velký potlesk. No kdo by to byl řekl? Zero na outskulleři. CSGO Jaromíra Soukupa.